Hej, Zuzi, pojď, Monika, je to taky spíš, já víš, že bez to vysvětlí. Já vím. Pojď, ne. Ježiš, neboj se, vole. Jak moc se bojíš? Dám ti otázku. Mezi 0 a 100. Tak, 70. Je 10. Počkej na mě do píče. Adina, pojď sem. Pojď sem. Pojď sem. Pojď. Doufám, že není tady, ale vole. A myslím tady, že ne. Jo, no. Vidíš, jak je tam to ta? Jo, mě to nejde vidět. Hej, vidím, ale nevěřím to. Jak mi to zblíká. Jak mi to zblíká. Ty vole, brutálně, ale. Hej, tady mi to nedělá. A jak mi to přiblížím, tak mi to začne dělat. To je brutální. Třeba tady je rušička. Čeho rušička? To nemá co rušit, vole. Hej, nevěřím tomu, že to je pojď, vole. Jo. To by bylo zaprvé červený a za druhé. Však to je vole červený. Není to červený. Hej, když mu to zblízko, je to červený. Jo. Hej, já vždycky něco úplně slyším, ale leknu se. Hej, děj. Ale my až natáčet tady tak to nedělá.